Jak říkám, nejdřív zprava, pak levačkou dlouhým tahem, ze spoda, až byl celý modrý, pak z vrchu, no a otočka a pěkně ho natřel i z druhé strany. To seš dobrý. No to dáš taky. Měl jsem špičkový vybavení od profíků z Domu barev. Poradili mi i s výběrem správného nátěru. S nima to natřeš všem. Potřebujete něco natřít? Poradíme vám ve 110 specializovaných prodejnách Dům barev, kde najdete kompletní sortiment pro malíře, truhláře i stavební firmy. www.dombarev.cz. Vaši experti na barvy.